Dobré ráno. Krásné Vánoce, Síňánku. Všem jsem moc ráda, že si vidíme u dalšího videa. A tohle video je poslední ze série Vlogmas. Natočím ho přímo na náš štědrý den. My jsme teda po snídani a jdeme připravovat bramborový salát a předchystat si čočkovou polívečku, protože máme na večeři čočkovku. A dneska budou jenom pohádky. A já, pokud mi to teda čas trošičku dovolí, tak se vrhnu i na stříhání včerejšího vlogu, protože to jsem vůbec včera nestihla. Bylo toho tolik, že jsem to prostě nestihla. Tak, my už máme v kuchyni všechno hotovo. Čočková polívka uvařená, bramborový salát zamíchaný, druhý bramborový salát zamíchaný taky. My totiž děláme dva bramborové saláty, jeden s cibulí, druhý bez cibule, protože já cibuli nejím, prostě mě to tam vadí, takže si dělám vždycky jako samostatně pro sebe, samostatně pro Lubika. A zbytek vlastně máme hotový, já jdu teďka balit dárky, proto jsem tady na zemi. A Lubik je za dveřma v obýváku, takže já si tady udělám takový jakože teďka svůj kouteček. Na zdraví. Tomu samozřejmě proseko nesmí chybět. A mám vyprané peřiny, mám vyprané povlečení, všechno, protože to vždycky dělám na štědrý den. Díky bohu za sušičku. A jdu teda balit, protože se tam vyčasilo celkem a uvidíme, jestli teda půjdeme ještě někam ven. Ale zase je tam prostě hnusně, no já vám to určitě ukážu. Takže jdu na to a tak. Jo, a ještě jsem chtěla říct, že jsem nestihla se stříhat prostě ani jakože ani šňůrku jsem nikde nepřestříhla. Prostě vůbec nestíhám to stříhat. Jsem od rána v kuchyni, nebo v pračce, nebo tady na sušáku, nebo prostě různě možně. Takže se omlouvám, i když teda tohle video uvidíte jako poslední, tak se vám omlouvám, že už teď vím, že to asi zřejmě nestihnu, ale já myslím, že se nic tak hrozného nestane. Aspoň budete mít co dělat další svátky vánoční, že? Tak já jdu na ty dárky. Takhle krásně my tu máme. Tady bílo. A tady modro. A před chviličkou bylo modro úplně všude, tak jsem si říkala, že někam vyrazíme. Mám jít ještě na návštěvu za známýma, za dalšíma Čechama, ale nevidím to, nevidím, protože máme sraz venku. Tak uvidíme, co z toho bude. Tak, nám se tady smaží řízečky.
Polívečka je hotová. A půjdeme na štědrovečerní večeři. Tak a to už je z dnešního vlogu úplně vše. U nás se teda Ježíšek stavil. Asi jsme byli děsně hodní. Takže my si jdeme teďka rozbalit dárky. Ještě jednou vám přeju krásné Vánoce a těším se na vás u dalšího videa. Pokud se vám videa líbila, dejte mu like, dejte odběr, nezapomeňte mě sledovat taky na Instagramu a na Facebooku a těším se na vás u dalších videí. Mějte se hezky a krásné Vánoce. Ahoj!